Zdravím vás. Nejprve se zeptám, kdo z vás zná LMC? Jo, dva. Kdo zná Jobs.cz? Všichni. Tak, LMC je ta firma, která provozuje velké pracovní portály, některé vzdělávací služby. Je to dneska už asi 10 nebo 12 produktů ve spoustě zemí, takže ono toho je docela hodně. Ale primárně se to vlastně všechno pořád týká trhu práce, pracovního uplatnění, toho, jak lidi pracují, potažmo, jak se pro pracovní uplatnění učí. Tady máte vlastně nějaký formální vzdělávání na výšce, ale my potom řešíme i celoživotní vzdělávání při práci a pro práci. Já na to mám vlastně i v té prezentaci jednu samostatnou kapitolu, nevím, jestli se k ní dostaneme, těch slajdů a dat je tam hodně, ale zkusím projít alespoň to hlavní pro vás. Tak, důležitá informace na začátek. Kdykoliv vám tam něco bude připadat jako nejasný nebo zajímavý, prosím, ptejte se, jo? Nebo když vám to přijde jako divný, tak do toho vstupte, ať to můžu víc vysvětlit, nebo vám to nějak přiblížit, ať je to pro vás, jo? Já tady dokážu povídat 2 hodiny a zabavím se tím docela dobře, ale ať si to užijete i vy. Jo, tady tohle musím zhodit, protože... Jo, dobrý, tak doufám, že slajdy jsou pořád ještě vidět i na onlineu, na streamu, tak snad jo. Schválně, jestli budu moci přepínat. Jo, super. Nejprve, kdo z vás už v té škole pracoval nebo pracuje? Super, skoro všichni. Kdo má nějakou stabilnější práci, nějakou stáž, trainee, menší část? No těch stáží jako není tolik, takže to je spíš jako štěstí, když někdo najde. Jinak to jsou brigády. Brigády při výdělky předpokládám. Dohody o provedení práce, pracovní činnosti. Jasný. Každopádně je super, že nějakou jako zkušenost s prací máte, protože ono se vás to potom bude týkat jako zbytek života. Když se třeba mluví o prodlužování odchodu do důchodu, jo, že to potrvá možná i díl. Takový špinavý tajemství pro vás na úvod. My se důchodu nedožijeme, ani moje generace, natož vaše, jo. Protože to prostě nebude úplně fungovat. Důchodců bude hodně, lidí, kteří na ně budou vydělávat, bude hodně málo. Jo. Demografie je v tomhle neúprostná. Tak, když teda začnu tím, co se děje na pracovním trhu. Většinou se veškerá debata redukuje na nezaměstnanost, ale prosím, to není jediný, dokonce ani hlavní ukazatel, který je dobrý sledovat. Jo? Naše nezaměstnanost je vlastně dlouhý roky extrémně nízká, ona byla někde až kolem 2%, 2,3%. Teď během covidu vystoupala, to maximum bylo někde kolem 4%, ale pořád v evropském srovnání, ve světovém srovnání je extrémně nízká. Jo? My jsme měli řádově nějakých 200 tisíc, v covidu to bylo až 300 tisíc nezaměstnaných, ale pořád vlastně na úřadech práce bylo více evidovaných míst než nezaměstnaných. Tak, kdo mi řekne, proč ti lidi, co nemají práci, když je tady jako údajně 300 tisíc neobsazených pozic, proč jako nepracujou? Co tam jsou za bariéry, respektive co jim brání v tom, aby pracovali? Zkuste nějaký tipy. Ano. To nemají jako zkušenosti. Kvalifikace. První věc kvalifikace. Jo, druhá. Vlastně ty sociální benefity jsou úplně výhodnější než ta práce. Hele, to je blízko a já to za chviličku vysvětlím, ale jo. Kvalifikace a výdělky tak nízký, že třeba při částečném úvazku, při těch výdělcích se to fakt nevyplácí pro některé skupiny lidí a ti lidi jsou pak vytlačení z trhu. Ano? Prosím. Taky nějaký komplikace, prostě musí splnit více nároků, respektive zaměstnavatel se musí více přizpůsobit, aby to fungovalo. Samozřejmě ty skupiny, které to mají složitější na trhu, jsou jako v horším postavení. A ještě je tam jedna strašně důležitá věc. Vy to vlastně tolik neřešíte, vy jste se jako někteří, že jo, přestěhovali na kole a tak dál, ale co nechtějí lidi dělat, když pracujou a musí pracovat v nějakém místě? Dojíždět. Dojíždět, přesně tak. Jo, fakt u nás je bariéra dojíždění veliká. Takže spousta lidí je omezená tím, kde žijou, na nějaké příležitosti, kterých třeba v některých místech není moc. A přestože se obecně hodně nabírá v České republice, tak v některých lokalitách ty práce není moc. A když tam někdo skončí nebo musí propouštět, tak tam mají problém. Jo. Kolega ze Staťáku to krásně pojmenoval, že my na tom českém prosluněném trhu práce, kde je hodně jako pracovních příležitostí a nízká nezaměstnanost, máme jako velmi hluboká lokální údolí stínu, jo, kde prostě je to špatný, protože dokonce i tady v okolí Brna jsou některé města a lokality, kde to je fakt špatný s prací a dojíždět se moc nedá, protože jakmile to trvá víc než 3/4 hodiny na jednu cestu, tak typicky pro lidi, kteří třeba o někoho pečují doma, o děti, o příbuzný a podobně, tak je to složitý. Jo. Na druhou stranu,
Nezaměstnanost není všechno, jo. Tady jsou nějaké struktury, my samozřejmě v té nezaměstnanosti máme některé lidi třeba častěji zastoupený, nízká kvalifikace, vyšší věk, ti lidi, co narážejí na diskriminaci, nebo třeba lidi s postižením a podobně, to přeskáču. Mnohem důležitější je podle mě sledovat jako zaměstnanost a její strukturu. Jako kdo tady pracuje, co dělá a kdo ještě by případně pracovat mohl. Protože u nás vlastně jsou docela veliké rezervy v zaměstnanosti. Tady možná už jako tušíte, vidíte, že máme obrovský rozdíl v zaměstnanosti mužů a žen. V Evropě máme jednu z nejvyšších zaměstnaností mužů a jednu z těch nejnižších zaměstnaností žen. Jo, typicky teda ve středním věku s příchodem péče o malé děti se jako extrémně prohlubuje ten rozdíl a když se jako sejdou dvě rodičovské po sobě, je to kariérní zásek, tak se fakt stává, že ti lidi se na ten pracovní trh několik let, třeba 5, 7, 10 let nevracejí a když se vracejí, tak ve velmi slabém postavení. Jo. A tady tohle je jako obrovský limit našeho pracovního trhu. Jo. Kdybyste si to měli pro sebe přeložit, třeba jednou budete v nějaký manažerský roli a budete zodpovědní za to, že budete nabírat jako do svých týmů lidi, tak pokud nám někdo na trhu chybí, tak to nejsou jenom lidi, ale ženy. Ženy na pracovním trhu. Jo? Kor třeba v nějakých zajímavých kvalifikacích, kde je veliká teď disproporce a kde kdyby se nám je podařilo buď udržet, nebo je tam třeba nově dostávat, třeba na digitální pozice, tak si extrémně pomůžeme. Takže tady tahle disproporce je veliká. Na druhou stranu platí, že my vlastně po těch covidových otřesech za poslední 3 roky tu zaměstnanost máme jako velmi zdravou a docela vysokou. Tahle ta čísla z loňského 3. čtvrtletí, to byla vlastně v historii samostatné České republiky rekordní míra zaměstnanosti. Jo? Což vlastně po 3 letech s pandemií a potom po začátku války je vlastně super výsledek, jo? Že jsme jako udrželi zaměstnanost, že se nám podařilo po nějaký první fázi propouštění zase ty lidi nabírat a že pořád tady je teda spíše více pozic než lidí, kteří by je s tou kvalifikací mohli dělat. Tak, takže to je takový první pohled, zaměstnanost, nezaměstnanost. Možná jenom trošičku ve struktuře. Máme docela vysoký podíl lidí, kteří pracují na sebe. Možná se vás to taky jednou bude týkat, jo? Že nebudete v řadách klasických zaměstnanců, ale budete samozaměstnaní. Tam nejsou jenom řemeslníci, živnostníci, ale nám tam roste vlastně počet lidí třeba na digitálních pozicích, vývojáři, marketéři a podobně, kteří pracují na sebe. Myslíte si, že to je proto, že je někdo nutí, nebo že spíš chtějí? Jak to vidíte vy? Jako dělali byste radši na sebe v takovém volnějším postavení, nebo byste radši chtěli jako klasickou zaměstnaneckou smlouvu? Zvedněte ruku na sebe. Dobře, zaměstnaneckou smlouvu, jistota. Většina, dobře. Ale právě v těch pozicích, kde se lidi můžou jako hodně vybírat, kde už jako vědí, že jsou žádaný zapotřebí a že třeba se ty pozice nedaří moc obsazovat, tak tam ti lidi častěji jako dělají na sebe. Proč? No protože je to výhodnější pro ně, jo? Vzhledem k tomu, jakou mají páku na zaměstnavatele, můžou kdykoliv vlastně skončit odejít, je to jako relativně pružný. A hlavně si vydělají i více peněz, více jim toho zůstane. Jo? Odvody třeba sociálního na samozaměstnaný jsou prostě nižší než odvody za zaměstnance. A tady tenhle ten finanční motiv se tam vždycky propisuje. Jo? Teď, když se řeší třeba na MPSB nebo na vládě různé úpravy, jako třeba, já nevím, zvýšení limitů spojistněných nebo nespojistněných dohod o provedení práce, nebo když se zvažuje zvýšení limitu odvodů pro samozaměstnané, pro ičaře, jo, tak to je vždycky strašně výbušný téma, protože samozřejmě, když někomu zvednete odvody, tak aby se to srovnalo trošičku s běžnými zaměstnanci, tak bude křičet, jo, ale zároveň teda platí, že v současné době je to docela jako nespravedlivě nastavený, jo. Typicky dohody a typicky samozaměstnaní jsou fakt jako ve výhodnějším postavení. A ono nám to potom vlastně z pracovního trhu, ze zaměstnanosti ty lidi docela luxuje a trošičku to zkresluje některý pohledy. Tak, možná ještě jeden důležitý komentář. My máme teda 4,4 milionů zaměstnanců, to je český pracovní rybník. Jo. Jinými slovy, když někdo říká, nejsou lidi, tak je to nesmysl, lidi jsou. Dokonce je vlastně jde i přetahovat, jde je nabírat. Rozhodně tady máme nějaké rezervy, řádově 250 tisíc lidí je ekonomicky neaktivních, řádově 250 tisíc lidí je teda oficiálně nezaměstnaných, to už je najednou 500 000 lidí, kteří by mohli pracovat a do nějaké míry chtějí, pokud by nenaráželi na nějaké bariéry, takže 500 000 lidí v rezervách je vlastně slušnej. A do toho tady teda máme řádově 130 tisíc lidí, kteří vlastně podnikají a mají zaměstnance, krom těch samozaměstnaných živnostníků, těch asi 700 tisíc, jo. Tak,
Těch 130 tisíc lidí, tam je trošičku problém, protože za poslední 3 roky nám jich asi 35 tisíc zmizelo. Jo? Typicky mikrofirmy do 10 zaměstnanců, hodně ve službách. Velmi často je provozovaly třeba ženy, jo? Takže žen, podnikatelek se zaměstnanci v mikrofirmách nám hodně ubylo. A to je docela jako zásek pro nějakou další budoucnost, protože z těchto malých firm potom rostou ty větší, které zaměstnávají více. Jo? Takže tady tato jako báze, takový to podhoubí podnikatelský se nám jako za covidu docela silně otřáslo. Ty malé firmy to zvládaly fakt výrazně hůř než ty větší. Tak. Když se díváme na to, jak se v čase měnila struktura zaměstnanosti, tak tady je srovnání vlastně od roku 2000 do roku 2022 z dat statistického úřadu. Schválně, někdo z vás přečte ty popisky tamhle před poslední řadě, já to nepřečtu pomalu ani odsud, jo. Ale když to jako lehce okomentuju. Stavebnictví dlouhodobě klesalo, tam ubývalo kmenových zaměstnanců, zajišťovali to hodně jako lidi zvenčí, z třetích zemí, na víza a podobně, agenturní zaměstnanci a tak dál. Zemědělství jako takový, tam docházelo k nějakému zvyšování efektivity, takže taky jako dlouhodobý pokles zaměstnanosti. Zajímavá je ta modrálinka, protože to je zpracovatelský průmysl a ono to vypadá, že vlastně od roku 2000 až doteď víceméně stagnuje, jo, s nějakými lehkými výkyvy, že tam je vlastně pořád jako stejný počet zaměstnanců. Prakticky ano, s tím ale, že tam byl velký tlak na automatizaci a to samozřejmě pokračuje a zároveň teda platí, že ve zpracovatelském průmyslu u nás pracuje více než čtvrtina zaměstnanců. Jo, z těch 4 milionů, 1,1 milionů, z těch 4,4, 1,1 milionů pracuje ve zpracovatelském průmyslu. My jsme jedna z nejvíce průmyslových zemí v Evropě, jo. A jinými slovy, tato stagnace, ono to znamená, že jako už moc není kam růst, jo? Protože prostě nemáme lidi s potřebnou kvalifikací na ty pozice, které by se tady ještě dali obsazovat. A ono to zase jako zvyšuje tlak na automatizaci v průmyslu. A zároveň do toho jsme teda docela dost ohrožený tím, že když přijde cokoliv kolem Green Dealu nebo kolem třeba teď zvládání energetické krize, tak tyhle ty výrobní firmy, energeticky náročný, jo, jsou hodně ohrožený. Nejenom, že nemají jako kde brát lidi nový, ale zároveň pro ně třeba, když dojde ke zdražení vstupů, nebo když se v základech otřese celosvětová logistika, tak to na ně prostě výrazně dopadá. Teď jsme zase řešili na MPSV nějakou potřebu třeba spuštění Kurzarbeitu. Víte, co je Kurzarbeit? Dočasné proplácení nákladů na zaměstnance, že jo, státem, aby firmy nemusely propouštět, když mají vážné potíže. No a proč si myslíte, že se dostali do potíží? Některý zaměstnavatelé typicky v průmyslu. Koho to napadne? Uvidíte. Válka určitě, Green Deal ještě ne. Pořád ku podivu se do toho propisuje pandemie. COVID, Čína. To vám tam svítí. No teď opravdu automotiv má problém, protože nedostává komponenty ze zahraničí. Znova čipy a kabeláž, jo, kvůli válce na Ukrajině a kvůli narušení logistiky, jo. A vlastně stačí, aby se toho dělo takhle málo v uvozovkách, jako prostě nedocházejí dodávky vstupy a podstatná část vlastně naší zaměstnanosti je ohrožená, protože prostě průmysl nefunguje, jo. Ten svět je prostě extrémně propojený a my jsme teda hodně průmyslová výrobní země, bohužel jako někde uprostřed dodavatelsko-odběratelských řetězců, takže jako ne moc velkou marží, ale extrémně ohrožená tím, že když něco nepřichází, tak neodchází ten produkt, který se prodává, jo. A to ty firmy může zatěžovat. Takže v tomhle smyslu třeba teď jsme, to je taková rozcvička, pandemie, válka, to je fakt jako, je to hnusný, je to zlý, je to nepříjemný, ale pořád je to rozcvička třeba na zvládání klimatických změn. Protože my budeme jedna z těch zemí spolu s Německem, Slovenskem, obecně celá střední Evropa, která tím bude vlastně zasažená výrazně více. V jiných zemích, třeba Francie nebo jižní Evropa, je výrazně větší podíl služeb. Jo? Tam už ten průmysl nemá tak silný postavení a nezaměstnává tolik lidí. U nás ty služby teprve jako výrazně více vyrostou. Tak, když jsem říkal, že zpracovatelský průmysl spíše stagnuje a je na nějakém vrcholu zaměstnanosti, už není moc kam růst, tak tady máte dva segmenty, které jako extrémně rostou. Pomíjím administrativní pozice support, jo. Co to je? Digitální pozice, jednoznačně, jako vývoj, online cokoliv, prodej, marketing, whatever, jo. Digitální pozice jako takový, za chviličku vidíte proč. A druhá obrovská oblast, napadne to nikoho, popisky myslím nepřečtete. Přičte, co je ten segment, který za poslední roky hrozně vyrost a ještě poroste. A sociální péče. Proč? Protože stárnem. A fakt jako rychle stárnem.
Mediánový věk v České republice je kolem 42 let. Půlka lidí je mladších, půlka starších. Průměrný věk je kolem 45, už 44,9. Průměrný věk zaměstnanců je taky výrazně na 44. Jo? Takže celá česká populace relativně rychle stárne. To samozřejmě jako znamená nějaký změny i v zaměstnávání, docela veliký, a o nich ještě budu mluvit, ale ono to potom se propisuje i do toho, jako co a proč děláme, jo? Jaký ty služby vlastně vznikají. No a tady celý segment jednak zdravotnictví, ale hlavně sociální péče, služeb vlastně péče o starší lidi, má obrovskou budoucnost, protože teď máme necelých 2,5 milionu důchodců, za pár let budou 4 miliony důchodců, jo, oni, a typicky teda u nás lidi nedožívají nad 60 moc ve zdraví, jo, spíš dožívají jako s různýma civilizačníma chorobama a tak dál, tu péči prostě potřebujou. Takže tady se nám zaměstnanost jako výrazně rozroste. A vedle toho bude ten segment digitálních pozic a do toho tady pořád bude samozřejmě silný zpracovatelský průmysl, jiný typy služeb a tak dál. Tak jo, mzdy. To je takový hodně palčivý téma. Já jsem říkal, že to bude hodně o trendech. Tak jako jedním z těch trendů, který se teď jako intenzivně řeší, tak jsou výdělky, mzdy, příjmy, hospodaření lidí, domácností. Jo. Koho z vás to pálí jako výdělky? Proč pracujete? Pracujete pro výdělek nebo pracujete, protože vás to baví? Obojí. A ten výdělek řešíte nebo ne? Je to něco, co jste... Jo, protože u většiny zaměstnanců, který vlastně už jako fakt pracují stabilně, normálně v té práci, kterou dělají jako hlavní náplň svýho dělýho času, tak ten výdělek je jako jednou z těch primárních motivací. Uživit se je taková základní potřeba. Ta druhá základní potřeba je být užitečný, což je super. To je možná ten důvod, proč taky jako něco děláte, jo? Abyste jako k něčemu byli pro ty ostatní tady, že jo. Ale ta potřeba uživit se je silná a fakt vidíme, že za poslední 2-3 roky vlastně jednak covid, jednak výpadky příjmu, ale hlavně teď to, co se děje s inflací, tak vlastně s touhle základní potřebou lidí jako dost otřáslo, jo? Ve špatném směru. Vidíte, že mzdy rostou, tady je nějaký data za druhý čtvrtletí, rostly o 4%, teď rostou o 6%, na Slovensku skoro o 10%, jo, dělali jsme si nějaký srovnání. Ale co je pitomý, ono jako zrychluje to tempo růstu mezd, průměrná mzda už je 40 tisíc, minimální mzda se jako rychle blíží 20 tisícům, takže tady jako to tempo toho nominálního růstu mezd je vlastně relativně rychlý, ale vidíte, že reálně mzdy klesají meziročně o 10%. Ono je to ještě jako lépe vidět tady, trošku složitější graf. Ty sloupce, to jsou ty nominální výše průměrný mzdy, pořád to jde nahoru, furt máme co dohánět. Modrá, tmavě modrá linka je vlastně pokles, nebo respektive změna reálného příjmu, když se to očistí o inflaci, jo. A vidíte, že většinou si lidi jako polepšovali. Ve finanční krizi 2010 až 2014 byla nějaká stagnace nebo nějaký poklesy o pár procent meziroční. Jo, 1, 2, 3, 4 procenta. A trvalo to docela dlouho a třeba za další dva roky si lidi začali zase polepšovat a dejme tomu v roce 2018-19 už jako byl v uvozovkách blahobyt. Jo? Já jsem tenkrát jako hodně říkal, všem se daří, že jo, celá ekonomika roste, části lidem se moc nedaří, jsou frustrovaní, potom z toho plynou prostě některé volební výsledky nebo některé jako narůsty preferenci populistů a podobně, whatever. Ale jako byli jsme na dobrý trajektorii. No a pak přišel covid, obrovský otřesy, výrazný podíl lidí, třeba 20-30% fakt mělo výpadky příjmu, protože byli třeba dočasně na překážkách, na nemocenský, jo, měli výrazně sražený příjmy. Řádově 10% zaměstnanců během prvního roku covidu ztratilo práci a museli si najít jinou. Skoro nikdo neprošel úřady práce, prostě si našli něco jiného sami během 2-3 měsíců, protože poptávka ještě byla i v jiných zaměřeních. No a teď přišla válka a vidíte, že ty poklesy reálných příjmů přímo jsou obrovský. Jo. Když se bavíme o vlivu inflace na hospodaření lidí, tak samozřejmě největší dopad to má na nízkopříjmoví lidi. Jo. To fakt řeší i zaměstnavatelé intenzivně. Lidem s nejnižšími příjmy to nedokážou kompenzovat ani nárůstem mest. Jo. Protože mzdy neporostou o 15 nebo 20%. To se prostě neděje v celé ekonomice. To se děje jako výběrově u některých pozic, kde extrémně chybí lidi, tak tam prostě je takovýhle tlak. Jo. Ale v drtivé většině případů mzdy rostou prostě tempem o 3, 5, maximálně 10% za velký skupiny zaměstnanců. Jo. Inflace je skoro 20%. Celoroční tempo inflace je kolem 15%, což pořád vlastně znamená reálný poklesy příjmu. Tak, je takový malý cvičení, já nevím, jestli na našem kolegyni tady z katedry nebo kolegyně. Kdo si myslíte, že patří mezi ty lidi jako ohrožený extrémně nízkými příjmy?
Povídejte, který typy profesí? Cokoliv vás napadne, tak mají třeba uklízeči jako velký příjmy? No práci mají, ale když se neužijí a nezaplatí složenky, tak je to blbý. Jo? Jsou pak nocení buď tu práci změnit, anebo... Já jsem se špatně pochopila. Ne, já se bavím o tom hospodaření, jo? Kdo vlastně se může dostávat do potíží? Povídejte. Velmi často, ano, tam jsou ty příjmy nízký. Po hostinství bylo dlouho třeba na úrovni minimálních mest, protože tam byly nějaký výška. Co ještě by vás napadlo? Já tady směřuju k jednomu segmentu, který tady prostě je zastoupený v této místnosti. Tak v chatu knihovnici. Akademičtí pracovníci, jo? Kor třeba doktorandi, nebo ti, kteří jsou jako nějak na počátku kariéry v akademické sféře, tak to je fakt u nás bída, prostě naprostá bída. Řešíme to na Karlovce, řeší se to tady, řeší se to úplně všude. Jo, je to nesmysl, prostě vysokoškolsky vzdělaní lidi, kteří mají učit jiný vysokoškoláky, berou mzdy nebo odměny, které jsou prostě jako na úrovni jako výrazně pod mediánových mest, nebo spíše jako směrem minimální mzdě. Což je masakr, takže jenom takový povzdech tady na akademický půdě. Je to jeden z extrémů, jo, který se potom řeší různýma přes projekty, že jo, evropský peníze a podobně. Je to prostě úplně nesystémový řešení. Každopádně, tohle je něco, co v loni a letos spálí jako prakticky všechny firmy a dejme tomu 50% zaměstnanců. Jo. My máme v tuhle chvíli polovinu zaměstnanců, kteří žijou víceméně od výplaty k výplatě a skoro 20% má extrémní potíže víc příjmem. 10% legálně zaměstnaných lidí je v exekucích. Jo? Představte si, že máte jako firmu, třeba na Ústecku jsou firmy, které mají třetinu nebo polovinu zaměstnanců v exekucích. Jo? Co to znamená pro toho zaměstnavatele? Kromě toho, že řeší nějaký papírování, srážky ze mzdy, jo? Kvůli exekuci a tak dál. Co ještě to znamená, když máte lidi v exekucích ve firmě? Napadne vás něco? Když lidi jako motivují peníze, že se jim přidá, tak co s těma lidma jako neděláte úplně dobře? Vy jim zvednete mzdu, ale je to moc nemotivuje, jo? Protože se jim akorát vyšší srážky. Nezabavitelnými nebo je furt stejný. Jo? Motivace přes to, že se jim třeba zlepšují podmínky příjmový, je prostě naprosto omezená. Jo? Jsou maximálně tak třeba motivovaný najít si nějaký přivýdělek na černo, na ruku, který jim nikdo nevezme. Jo? Tohle je obrovský průser, tady desetina zaměstnanců je v exekucích, obecně prostě asi 800 tisíc lidí v téhle zemi. Když to započítáte na domácnosti, kterých se týká, tak se týká 2 milionů lidí v téhle zemi, pětiny obyvatel, to je prostě masakr. Jo? Takže veliká zátěž, povídejte. Ty jsou nezabavitelné, jasně, a tím se vlastně zatěžuje sociální systém, je to přesně jak říkáte, jo? Tak právě, jako dostanou se nedostávat na ty jako dávky. Přesně tak. Ale zabaví se jim více peněz. No, přesně tak, takže jako fakt ta motivace potom v těch firmách jako extrémně pokulhává, jo? A ta desetina zaměstnanců, to je řádově 400-450 tisíc. A těch zbylých 400 nebo 350 tisíc lidí, co je v exekucích, tak buď nepracují, nebo pracují na černo, jsou úplně mimo systém sociální, jo? Takže je to prostě jako něco, je to dokonce i na středoevropský poměry, které jsou obecně dost jako vychýlený oproti civilizované Evropě, tak je to ještě dost extrém. Naše exekuce jsou prostě jako samostatný téma. Tak, přeskočím nějaký podrobný rozpady, stejně to nikdo jako nepřečtete. Nepřekvapí, že třeba vyšší mzdy jsou v informačních technologiích, ve finančnictví, vyšší mzdy jsou v pohostinství nebo v nějakých uklidových službách a podobně. Tady tyhle ty rozpady asi nemá smysl úplně do detailu řešit. Co je za mě důležitý, a to jsme se bavili na začátku, proč část lidí jako nepracuje, to je distribuce mest. Jo. Když se podíváte na to, tady jsou teda data za 2021, modrá linka jsou muži plná, červená linka plná jsou ženy. A podívejte se, že mezi ženami ta distribuce mest je výrazně více vychýlená směrem těm nízkým mzdám, jo. Výrazně pod mediánem za všechny, podprůměrný a tak dál. Co ono to pak znamená? Jo? Když se vám sejde třeba péče o děti, která v České republice bohužel pořád dopadá primárně na ženy z 95%, a do toho byste třeba chtěli pracovat při péči třeba o 2-3 letý děti, tak spoustě těch lidí se na částečný úvazek třeba nevyplácí pracovat, protože kdyby měli zaplatit školku, nějakou soukromou hlídačku, tak ten výdělek z práce nepokryje náklady ani na to zajištění péče v době, kdyby měli pracovat. Jo?
tady, jako když nejsou ty služby moc dostupné, jsou relativně drahý v péči o děti, jo? Není dostatečná kapacita, tak opravdu se nám tady zbíhají dvě věci, a není moc velká jako nabídka příležitostí práce na částečný úvazek, ale i kdyby byla, tak za finančních podmínek daných jako na některých pozicích se to absolutně nevyplácí. A ono to potom vede k těm dlouhým job breakům, prostě 3, 5, 7 let, což opravdu znamená vlastně dlouhodobý kariérní zásek a někdy i jako vyloučení z nějakého zajímavého uplatnění do budoucna, jo. Krásně to vidíme v některých studiích, kde se díváme na dlouhodobý vývoj příjmu mužů, žen podle různých jako skupin věkových a tak dál. A tam vlastně ten zásek, který se vytvoří kolem toho věku, já nevím, 27 až 35, většinou pokračuje až do konce kariéry. Takže už to nikdy vlastně nesrovná. Už se nikdy jako nedostanou muži, ženy na podobný jako pozice, podobný mzdový hladiny a tak dál. A vlastně si to ta skupina, která pečuje, nese až do důchodu, který má potom nižší. Ty důsledky jsou vlastně jako celoživotní. Jo. Takže ono to je takový blok věcí, který spolu souvisí, ale nějaký pay gap a to, že ženy jako častěji dosáhnou spíše na méně kvalifikované pozice, právě buď kvůli tomu riziku nebo kvůli reálnému kariérnímu záseku, protože to opravdu ta péče dopadá primárně na ně, tak tady reálně existuje. Jo? Mimochodem, když se bavíme o gender pay gapu, který u nás teď je někde na úrovni 17% rozdílu v odměňování mužů žen, tak to opravdu není tak, že za úplně stejnou práci berou muži ženy jako o 17, 20 a podobně procent jako jiný peníze. Ale je tam ten skleněný strop, že ženy častěji jsou limitovány tím, na jaké pozice se dostanou a jaký typy prací můžou dělat. Vzhledem k tomu, že mají souběh práce a péče v drtivé většině případů. No a netýká se to jenom žen ve středním věku, ale i právě třeba v předduchodovém věku, protože jakmile dojde na péči třeba o nemocné příbuzné, rodiče a podobně, tak to zase dopadá z 95% na ženy. Jo? Je to takový jako klasický přežívající stereotyp středoevropské, který pokračuje dál a dál. No a proto potom jsou docela důležitý takový ty snahy o, já nevím, zavedení placený otcovský, o to, aby se jako prostřídali rodiče u dětí, aby se to nějak jako podařilo více jako skloubit u obou, jo, aby to nebylo prostě tradiční rozdělení rolí, jeden pečuje na full time, druhý pracuje na full time, protože to škodí úplně všem. Je to veliký vlastně problém pro celou ekonomiku. Tak, tohle můžu přeskočit. Teď se podíváme na pracovní pozice. Jenom z vrtulníku, jo. Říkal jsem 3 roky s covidem. Tady jsou data za 2 roky, od března 2020 až do března 2022, takže za první 2 roky s covidem. Modrá linka je vlastně relativní změna poptávky firem, to znamená počty obsazovaných pozic. Pro vaši představu za měsíc se protočí na portálech 50 až 60 tisíc unikátních pracovních míst, jo, jobs.cz, práce.cz. Za kvartál je to řádově 100 tisíc. A vidíte, že v těch prvních měsících covidu došlo k obrovskému poklesu poptávky. Firmy prostě nenabíraly, protože měly omezený provozy, že jo, byly lockdowny. Dokonce se začalo propouštět a na druhé straně jsou počty kandidátů. Jo? To jsou počty vlastně zaslaných CVček a lidí, kteří je posílají. A zase vidíte, že v těch prvních měsících byl obrovský nárůst. Pro vaši představu, ten rekord, který jsme měli, myslím, květen, červen 2020, tak bylo asi 800 tisíc CVček, jo? 760 tisíc, něco takového. To je obrovský číslo. To byli ti lidi, kteří ztráceli práci a museli si najít něco jiného. No, ale co je důležitý, tak vlastně potom už na podzim se začalo znova nabírat a dokonce někdy od jara 2021, po tom posledním tvrdým lockdownu, ta poptávka firem vystřelila nahoru. Ta změna je tady prosím znázorněná oproti roku 2019, což byl takový poslední normální rok. Jo? Kdyby se vás někdo ptal, kdy skončí tato krize, potažmo probíhající několik krizí, tak pořád ještě neskončila a dlouho neskončí. Jo? Takže poslední normální rok byl 2019, prožíváme trošičku šílenou dekádu, ale co je důležitý, tak při tom oživení rok a půl, rok a čtvrt, byla ta poptávka firem dokonce vyšší než v roce 2019. A na druhé straně lidi, co si postupně našli práci, tak se báli nebo nezdráhali se jako tu práci dál měnit. Jo? Nešli do těch dobrovolných změn. Když je ten trh zdravý, tak většinou nástupů tvoří prostě lidi, kteří dobrovolně chtějí práci změnit, protože třeba došáhnou na něco zajímavějšího. Lepší práce, za lepších podmínek, vyšší mzda, větší flexibilita, jo? Co vás napadne, co je pro vás důležitý. Ale když se dějou takové věci jako lockdowny a válka, tak se do toho lidi samozřejmě tolik nehrnou, protože změna práce je riziko, jo? Zkušební doba, nevíte, jestli si to sedne. On jako pro spoustu lidí, řádově 2/3, ten vrabec v hrsti je lepší než cokoliv jako někde na střeše,
A já teda jako často říkám, i polomrtvý brabec v hrsti je lepší než holub na střeše, jo? Protože ta jistota se pak jako cení, vyvažuje zlatem. Hlavně pro ty lidi, kteří zažili to, že tu práci někde ztratili a nemohli třeba pár měsíců něco najít a měli výpadky příjmu. Každopádně ten trh vlastně výrazně oživil. Teď zase teda se malinko karta obrací. Já tady ukážu napřed data za leden. A děje se to prakticky od loňského září. Vidíte, že počty zaslaných reakcí životopisů rostou meziročně třeba o 30%, takže těch kandidátů, lidí, co posílají CVčka, je více. Unikátních kandidátů za leden bylo o 20% víc, řádově 135 tisíc. A pozic, které firmy obsazují, tady tohle je denní průměr, jo? Průměrný počet za den vystavených pozic, 31 tisíc, je řádově o 17% méně. Jo? Takže už několik měsíců vlastně ty firmy nabírají offers míň, a lidi, kteří se jim na ty pozice hlásí, je více a hlásí se taky častěji. Jo? Je tam docela veliká disproporce a vidíme to potom i v dalších datech, které budu ukazovat za chviličku. Výrazně častěji se nám teď na trh dostávají třeba lidi z nižší kvalifikací, z obecných provozních pozic, z administrativy, jo? Takový to, kde se dá rychle šetřit. Ve struktuře fluktuace z průzkumu jsme viděli, že nám tam docela povyskočili neprodlužování smluv na dobu určitou. Jo? To jsou ty lidi, kteří vlastně jako někde pracovali, třeba měli jednu, dvě smlouvy po sobě, ale tu třetí už nedostanou a rozhodně nedostanou jako dlouhodobý kontrakt. Protože ta firma vlastně se zastavila a řekla si, aha, někde musíme šetřit, tady je to nejsnažší. Dohodáři a smlouvy na dobu určitou. Ale to, co se zatím neděje, tak zatím firmy nepropouštějí v nějaký větší míře kmenový zaměstnance. Ty, kteří mají vlastně dlouhodobě na stálé smlouvy, korty, který mají na full time, protože to je tam nejčastěji preferovaná forma pořád, jo. Takže teď teda dochází k nějakému pohybu, no a je tady takový jako trošičku paradox. Na jedné straně si vlastně firmy můžou u některých pozic trošičku zase vybírat, přestože roky vlastně neměli kde brát, prakticky celou dekádu předtím neměli kde brát a nebyli lidi, tak najednou u některých typů pozic ta konkurence je docela veliká a lidi a firmy si můžou vybírat. Ale paradoxně, na ty pozice, které se jim dlouhodobě nedaří obsadit, tak těch lidí mají ještě méně v některých případech. Jo? Proč? No, protože se jim bojí měnit práci ty, které by jako jinak přetahovali odjinud. Jo? No a který to jsou pozice? Náročný na znalosti, všechny inženýrské profese, jo? Ve výrobních firmách, prostě konstruktéři, technologové výroby a podobně. Digitální pozice, samozřejmě ITáci, vývojáři, jo, to jsou extrémně žádaný, vyvažují se zlatem, uživatelský výzkum, design a tak dále. Jo. Takže celý segment digitálních pozic, ale třeba tam vidíme i pozice ve finančním sektoru, riskaře v bankách, jo, cokoliv souvisí jako se správou finanční ve firmách, tak tam taky je jako extrémně nedostatkový. A jakmile se bavíte o nějakých pozicích náročných na znalosti, s vyšší kvalifikací, tak tam pořád není kde brát a ještě dlouho nebude. Jo. Já za chviličku ukážu data s firem, ale zkuste mě někdo zamyslet se nad tím, jako proč, i když vlastně procházíme těžkým obdobím, tak se tady tak nabírá a nejsou lidi, jo? Dokáže mi někdo vysvětlit, proč se to děje? Co vás napadne? Napadne něco někoho, nebo už jsem vás uspal? Tak, kolegyně. Já. No. Ježiši. Budu vyvolávat. Ne, ale tak já... Hele, dám nápověd, už to tam bylo, jo? Souvisí to se mzdama. Co vás napadne? Mzdy, nábor, nejsou lidi, přestože je krize. Mě napadá, že tím, že je tady velký příval uprchlíků, kteří jsou v podstatě levná pracovní síla, tak proto zaměstnavatele není lepší vzít toho, který bude pracovat za míň a nebude remsat takovou něčeť. No pozor, ale těch 100 tisíc, dneska u nás pracuje 100 tisíc lidí z Ukrajiny se statutem dočasné ochrany, taky tam potom někde k tomu mám data. A přesto se pořád nabírá a nejsou lidi, typicky na ty kvalifikované pozice. Proč? Absorbovali jsme 100 tisíc lidí z Ukrajiny, pracujou, teda bohužel na těch pozicích s nejnižší kvalifikací. Ale furt není kde brát a nejsou lidi. Proč? Budem zdám smeladný. Prostě úplně jednoduchá odpověď je na to, jak jsme šikovní, na to, jak je vysoká hodnota produkce a práce, tak jsou extrémně nízký mzdový náklady jako v evropském srovnání. My máme úplně největší nepoměr mezi výkonem HDP na hlavu v paritě kupní síly. To znamená hodnota produkce, zboží, služeb, toho, co tady jako vlastně vyrábíme, produkujeme,
a toho, za kolik to děláme, jaký jsou mzdový náklady na hlavu. Jo? Úplně největší nepoměr v celé Evropě. Jinými slovy, pro představu, třeba i Bulhaři, vzhledem k tomu, co produkují, jsou dražší než my. Jo? My nejsme nejlevnější, ale ta produkce je jako velmi vysoká. Velmi vysoká. Jo? Naše HDP na hlavu se blíží vlastně evropskému průměru, někde na 95 až 7%, jo? Takže prakticky už jako jsme předehnali Itálii HDP na hlavu, paritě kupní síly. A mzdový náklady jsou poloviční. Neberte to. Jo? Takže když je krize, tak se propouští ve Španělsku, v Itálii, v dražších zemích, které nejsou tak produktivní. Jo? Tady ne, protože tady se ta práce brutálně vyplácí. Co to znamená? V první řadě tady ty investice zůstanou, protože se to prostě vyplácí, budou přicházet nový. Dokonce, když se bavíme třeba o digitálních pozicích, tak tady teď jako roste konkurence ze zahraničí, protože i díky covidu a rozšíření práce na dálku je snazší třeba pro firmy ze zahraničí nabírat vývojáře nebo digitální jako pozice prakticky odkudkoliv. Takže tady vlastně přijde ještě jako nová poptávka větší, která vlastně nám tedy bude jako přetahovat. A za B je tady pořád i přes krizi, přes nějaký zpomalení, je tady velký prostor pro růst mest, jo. A víte, jako jediná situace, kdy mzdy rostou, je, když se lidi jako nebojí měnit práci a vydupat si lepší podmínky, jo. Teď tomu ta situace moc nepřeje, protože jsou lidi opatrnější, takže ten tlak není tak silný, jak by mohl být, ale ve chvíli, dojde zase k oživení a k tomu, že se lidi přestanou bát, tak vzroste tlak na růst mest, protože to lidi prostě vydupou. Jo? Budou hlasovat nohama, jak říkám. Jo? Prostě, když ty podmínky nedostanou současného zaměstnavatele, tak prostě půjdou jinam, kde ty podmínky lepší budou. Takže ten prostor pro růst mest tady je a my jsme dlouhodobě jako velmi výhodný. Tak, jenom ještě pro vaši představu, tady jsou data za celý rok. Pomineme pozice, ale přes ty služby, které provozujeme, tak řádově projde 5 milionů reakcí ročně. Jo? Jako 5 milionů CVček. A je to od skoro 600 tisíc unikátních lidí, což znamená nějakých 13-14% ze všech zaměstnanců, takže je to docela masakr. Jo? To je vlastně ten počet lidí, kteří v loni alespoň jednou zkoušeli někam poslat CVčko, zkoušeli změnit práci. Řádově 14% jí taky v loňském roce změnilo. Ono to neznamená, že všichni změnili přes nás. Spousta jí našla třeba jinak. U nás hodně funguje doporučování, funguje přímý oslovení ze strany firem, fungují kariérní stránky, různý jako sekce, že jo, kariérní zaměstnavatelů a tak dál. Ale ty pracovní portály v tom hrají docela velikou roli. Jo? Tam se většina těch lidí, 90% z těch, co tu práci hledají, tak těmi portály projdou a minimálně se tam jako mapují terén a posílají CVčka. Takže je to docela veliký. Tak, a já jsem říkal, že ukážu nějaký data s firem. Otázka je na čas, protože já jsem si nepustil stopky. Máme spoustu času. Dobře, tak jo. Doufám, že teda stihnu aspoň to důležitý. Tak, my prosím pěkně děláme, protože já jsem tady hodně ukazoval data ze staťáků, z úřadu práce a podobně, do toho máme nějaký data z těch pracovních portálů, ono to jsou vlastně takové jako metriky toho, co se děje tady a teď, toho, co je vlastně dneska jako možný, jo. A do toho nás jako hodně zajímá, který ty věci z toho, co lidi potřebují, řeší, nebo z toho, co firmy potřebují a řeší, ještě nejsou úplně dobře naplněny. Proto děláme průzkumy. Vlastně gro mojí práce v datové analýze, kromě zpracování jako dat z portálu a podobně, je výzkum, kvantitativní teda primárně. Jo? Kvalitu dělají kolegové, uživatelským testování a tak dál. Já se věnuju teda primárně kvantitativnímu výzkumu. Dvakrát do roka děláme velký průzkum spokojenosti a motivace zaměstnanců. Jednou za čas to hodně řízneme i nějakým profesním rozvojem, vzděláváním, což bylo tentokrát na podzim v loni, takže teď ty data tady mám, takže když se k ním dostaneme, tak je ukážu. A dvakrát do roka od začátku covidu děláme i průzkumy mezi zaměstnavateli. Hodně dopodrobná, co to s firmama dělá, jak to zvládají, co chystají, jestli teda budou nabírat, jestli budou zvyšovat mzdy, o kolik, komu, jestli zaměstnávají lidi z Ukrajiny, co jim brání jako v lepším zaměstnávání a tak dále. Tady ukážu napřed data s firem, jo, z toho průzkumu, který jsme dělali v prosinci mezi zaměstnavateli. My jsme ho tentokrát udělali ve spolupráci i s NPSV, ministerstvem práce. Dělali jsme dva souběžný, já vám budu ukazovat data, které jsou za nás, z toho průzkumu mezi řádově 800 firmami
typicky těmi většími zaměstnavateli, kteří jsou i našimi klienty, že jo, ale vedle toho běžela vlastně paralelní jako velký šetření, takový cenzus mezi 40 000 firmami před MPSV, jo. Tam byl teda výrazně větší podíl mikrofirem, do 10 zaměstnanců, více v regionech, takže my jsme to krásně jako srovnali, jak se nám jako potkávají ty větší firmy z velkých jako center s těma menšíma, s regionálníma a podobně. Trendy jsou velmi podobné. Tak. A při takový jako základní zjištění, jo, my vždycky mapujeme kondici a co je za mě důležitý, tak navzdory tomu, že už vlastně skoro rok řešíme jako nějaký dopady zdražování, inflace, nákladů, ceny jako rostoucích nákladů a tak dál a hlavně energií, tak vidíte, že nějaký jako výrazně špatný kondici je dejme tomu 12% z českých zaměstnavatelů, kteří teda mají více než 10% zaměstnanců. Zbytek, polovina je vlastně v dobrý kondici, 40% má nějaký jako výhrady, má nějaký jako drobný potíže. Mezi menšíma firmama je to o něco horší, ale co je zajímavé, tak na začátku covidu bylo těch ohrožených firm výrazně více, čtvrtina firm i těch větších jako měla potíže, a hlavně z těch mikrofirem spousta, jako řádově 40-50% měla velký potíže. Jo? Takže tam opravdu jako ta disproporce mezi těma jako většíma a mikrofirmama byla obrovská. Jedna poznámka. Každý průzkum, který děláte, a týká se to jako čehokoliv, co si představíte, tak je vlastně jako statistika přeživších. Jo? A tady je to krásně vidět. Když jsme se ptali firem na začátku covidu na jaře 2020, tak odpovídali ještě všichni. Po dvou, třech vlnách už odpovídali jenom ti, kteří to zvládají. Viděli jste před chvilkou, že 31 nebo 35 000 jako podnikatelů se zaměstnanci typicky mikrofirem zmizelo. Jo? Ti už nám v průzkumech neodpovídají. Jo? Takže tady opravdu jako jsou ty firmy, které se jako zvládly za poslední 3 roky adaptovat. A co je extrémně dobrý, tak se adaptují vlastně čím dál tím líp. Jo? Ta schopnost zvládat změny, různé krize, výpadky dodávek, zdražování vstupů, nedostatek lidí vlastně roste. Jo? Jinými slovy, je to krásná lekce toho, že když není zbytí, tak se jako přizpůsobíme čemukoliv a naučíme se v tom fungovat i jako celý organizace. Jo? Ta schopnost adaptace je fakt veliká. Tohle můžu přeskočit. Tady v této otázce se ptáme na to, jaké vlastně dopady ta probíhající krize, respektive souběh krizí, pandemie a války na zaměstnavatele bude mít. Jo? Vidíte, že říkají, bude to zásadní pro 40%, jenom 20% říká, že žádné malé. Ale obrovská změna oproti počátku covidu je, že už jako převažují ty firmy, které věří tomu, že je to i posílí. Jo? Že to znamená vlastně jako zajímavý posun té firmy nebo biznisu novým směrem, který je třeba udržitelnější, který jim pomůže dělat vlastně třeba hodnotnější práci, produkci a tak dál. Jo? Takže tady tohle je za poslední 3 roky jako obrovský vývoj, protože na počátku covidu bylo výrazně více firm, které říkali, poškodí nás to, zabije nás to a některým se to i stalo. Jo? Typicky těm menším. Tak, když jsme se ptali, jsou to data z prosince, co firmy teda nejvíce ohrožuje, jo, to bylo ještě v zimě, tam nějak kulminovaly ceny energií, tak vidíte, že na prvním místě jsou ceny energií, řádově až 70% firem. Pak tady máme to zdražování surovin, služeb nebo komponent, ale a na třetím místě hned je nedostatek zaměstnanců, jo, což je vlastně, já jsem říkal, už na podzim rostly počty lidí, kteří se nám dostávají jako volní na trh, protože některé firmy opravdu neprodlužovaly smlouvy. A přesto pořád firmy extrémně trápí nedostatek zaměstnanců. Jo? Ono to není triviální, protože ono vlastně je to jedna z těch základních složek jakýkoliv produkce, služeb nebo zboží nebo výroby. Jo? Prostě potřebujete komponenty, dodávky, potřebujete energie a potřebujete lidi, kteří to udělají. Jo? Když něco z toho chybí, tak nevyrábíte nebo ty služby neposkytujete. A u nás samozřejmě teď povyskočily ty rizika na vstupech, energie a komponenty, ale zároveň přetrvává nedostatek zaměstnanců, typicky těch kvalifikovaných. Jo? A vlastně dlouhodobě to docela podvazuje schopnost posouvat se v této zemi k nějaký hodnotnější produkci. Jo? Vždycky se mluví o tom, že tady chybí 10 000 řidičů, operátorů výroby a podobně. Ona je to vlastně pravda. Když přišli vlastně lidi z Ukrajiny, tak typicky tyhle pozice, třeba ty obecní provozní nebo ve službách málo kvalifikovaných, jako velmi rychle zaplnili. Neříkám, že je to dobře, podle mě by bylo super být, jako, kdyby jsme byli schopni je dostat na ty kvalifikovanější pozice, to se nám ale nepodařilo, kvůli pár bariérám, které tam prostě jsou, za chvilku se k ním dostaneme. Ale nás jako netrápí nedostatek lidí na nekvalifikovaných pozicích. To se dá řešit automatizací, to se dá řešit jako větším otevřením třeba lidem z třetích zemí. Jo? Dá se tady prostě řešit nějaká cílená migrace.
abychom ty lidi na tyhle pozice dostali. Ale extrémně nás trápí nedostatek kvalifikovaných lidí. Jo? Těch, kteří mají nejenom vzdělání, ale mají nějakou zkušenost třeba už, jo? Kteří jsou na těch pozicích jako nějak seniornější a podobně. A už jsem o těch pozicích mluvil, hodně inženýrský profese, hodně technický, náročný na znalosti a celkově to bude jako výrazně častěji, co by se třeba s digitálníma dovednostma. Jo? Co vás napadá, jak se to dá řešit tady tohle? Jak byste to řešili vy ve své firmě, kdybyste neměli kde brát jako lidi na těch pozicích, které jsou s vyšší kvalifikací? Ano? No, dobrá cesta, mluvějte. V podstatě asi to, co je v cizině, že si nabírají studenty na vysokých, dají nějaký grant a musí potom za to odpracovat. Taky, ale tam máme jedno ale je to dobrá cesta. Taky to firmy jako často dělají. Hodně cílí na mladé už na školách, kde snaží se nabrát, zaháčkovat a tak dále. Zaučit si vlastně je super nápad. Co ještě? Investovat do vzdělávání, nejenom zaučit, ale investovat do vzdělávání. Jo. A to se ve firmách děje. Opravdu jako nějak investice do firmního vzdělávání rostou dlouhodobě, ale je otázka, jestli to ty firmy využívají vlastně dobře. Jo. A tady k tomu, jako, že si ty lidi zaučíte, tak proč to ty firmy nedělají častěji? No protože je to pro ně jako časově finančně nákladný, hlavně časově. A už teď vlastně nemají dostatečnou kapacitu pro to, aby poskytovali nebo zajišťovali to, co mají. A ještě by třeba měli vyčlenit 20-25% kapacity na trénink, jo? Na to, že prostě se budou věnovat nováčkům, kteří tu práci ještě nedělali. Je to složitý. Jo? Krásně to vidíme, znáte Czechitas třeba? Znáte? Působí tady v Brně, že jo? Oni mají různý hezký akademie pro vývojářky a tak, teď mají třeba digitální akademii. A tam je to jako super vidět. Jo? Prostě máte holky, které vystudují digitální akademii, trvá to několik měsíců. A stejně část z nich, typicky třeba pokud jsou starší, 45-50, tak můžou mít problém jako naskočit do první práce, jo? Protože pro tu firmu to stejně znamená, že ten člověk, když přijde bez zkušeností, takže potřebuje nějaký trénink a potřebuje třeba půl rok, aby se v té práci zorientoval a naučil se to v praxi dělat. Jo? To, jenom to teoretické vzdělání prostě nestačí. A do toho málo která firma investuje. Jo? Takže tady je vlastně veliký limit. My máme jako spousty dostupných lidí, dokonce i v rezervách třeba vytlačených jako z trhu, ale schopnost je dostat na ty správné pozice, investovat do jejich vzdělávání a třeba do nějakého tréninku nebo do nějaký, já teď jako říkám, jo, stáže třeba i pro lidi ve vyšším věku, tak je ve firmách extrémně malá. Jo. I ty zdánlivě jednoduchý stáže pro studenty z oboru jsou velmi omezený. Jo? Když jsem se ptal na začátku, kdo z vás má nějakou praxi nebo stáž, kromě brigád, tak tady byly nahoře dvě ruce. Jo? Na tom trhu, kde je několik set tisíc pozic obsazovaných do roka, tak je řádově 4 až 5 tisíc stáží. Jo? Studentů je asi, já nevím, 70 tisíc, něco takového. Takže to úplně nestačí. Že jo? A to se bavíme jenom o studentech. Jo? Na to, že nějaký stáže pro lidi, kteří se třeba rekvalifikují, když jim je 40 nebo 50. Absolutně to tady jako zatím neběží a mělo by, jo? Protože je to jediný asi způsob řešení. Tak, no. Ale když se dostaneme ke struktuře fluktuace, tak lidi, když mění práci, tak primárně kvůli zajímavější práci za více peněz, v lepším prostředí s lepšíma lidma. Jo. To jsou takové 4 věci, které přetáhnou prakticky každýho. Jo. A je fakt, že kdyby firmy byly schopné lidi lépe zaplatit, tak je přetáhnout odjinud. Ale to neznamená, že si je vyrobí. Prostě to bude jenom fluktuace mezi firmama. To, abychom dostávali lidi, kteří třeba dneska nemají dostatečnou kvalifikaci na ty žádané pozice, tak znamená fakt jako z pohledu firmy investici. Do vzdělávání, do tréninku, do juniorního místa. Vzdělávání trochu běží, hlavně teda díky jako organizacím na trhu, Czechitas za spol. Trochu se snaží stát do nějaké míry, ale co úplně neběží, tak jsou právě ty stáže, tréninkové místa a třeba nábor juniorů, kor, když jsou starší, protože tam fakt narážíme na diskriminaci. Jo? Když je vám 25-30, tak ta firma logicky prostě to bere tak, že do vás investovat musí, protože nepřijdete jako z praxí ze školy úplně perfektně připravený. Na to jsou zvyklí, ale když jim přichází třeba člověk 45 po rekvalifikaci,
tak na to fakt zvyklí nejsou a nejsou tomu vůbec otevřený. Jo? Takže tam máme velikou bariéru. Takže my fakt vidíme i to, že se jako část lidí snaží něco nového naučit, snaží se si doplnit kvalifikaci, ale potom do té práce stejně do té jako kvalifikovaný nenaskočí, protože jsou prostě o ně nezájem. Jo? Přestože jsou jako zapotřebí. Jo? Je to prostě takový paradox. Tak. Pokročím dále, ale možná tady dám ještě jeden příklad. Jo? My jsme chtěli vlastně dokázat před pár lety, ono už je to, vlastně tady tohle téma řešíme dlouhodobě, je to prostě téma jako na několik dekád a řešíme už třeba 5-10 let, jako docela intenzivně. Jo? My jsme chtěli dokázat, že jako se může prakticky kdokoliv naučit cokoliv. Jo? Takže jsme udělali takový za vlasy přitažený projekt a učili jsme při zavření Paskova v roce 2016 dolů, stávkovalo se kolem toho, problémy tam sociální byly na Ostravsku, tak jsme jako nabídli horníkům možnost naučit se programovat. Jo? Bylo to fakt jako extrém. Řádově 29% lidí prošlo nějakým jednodenním bootcampem, řádově 15 jich ještě při práci v dole několik měsíců procházelo samostudiem. Představte si, že máte 12 km pod zemí a pak přijedete večer domů a otevřete si počítač a jedete kurzy jako online, prostě v C-Sharpu a podobně, jo? Že se připravovali na nějaké zkoušky. Z těch 15, 7 přišlo na přijímačky, 4 se dostali na výšku, několik měsíců procházeli formální vzdělávání na výšce. Jeden teda potom rovnou nastoupil do práce jako databázový vývojář, řádově po 6-7 měsících, takže to bylo jako super, první jako dostal práci. Další tři ještě prošli nějakou praxí, stážema, učili se to v praxi a dva z nich začali pracovat jako vývojáři do roka, od té chvíle, kdy se rozhodli, že to zkusejí. Průměrný věk byl 47, těch lidí to podzkoušeli. Jo. 20 let v průměru dělali v dole manuální práce a naučili se programovat a při se tím dneska živějí velmi dobře na digitálních pozicích. Vznikly o tom nějaké jako dokumenty, příspěvky a tak dále. Jo. Je to docela veliká věc. Byl to hodně silný příklad, ale taky se tam extrémně ukázalo, že takový jeden protagonista, u kterým byl natočený celovečerní dokument a hledal tu práci, že jo, už prošel tou formální částí, měl za sebou tu praxi, stáž, udělal teda z okolností u nás a potom si hledal práci a když potom posílal CVčka, tak se na něho stejně dívali skrze prsty, že se prostě jako horník po 20 letech zbláznil, zkouší se učit programovat, takže to prostě nemá jako smysl, jo. A teprve, když ho viděli vlastně potom s pár firem přednášet na výšce, protože vlastně přednášel o využití PHP frameworku jako ve firmách, něco, co se naučil na té praxi, tak začal být pro ně vlastně zajímavý. Jo, když překonal tu bariéru, že to není jenom jako popis na papíře, ale že to je živý člověk, který jako mluví o svých zkušenostech ve vývoji, po roce, co se to jako učí. No a nabrali ho a doteď se tím živí a je super. Jo? Takže my jsme jako chtěli ukázat, že to jde. Jo? Akorát ta cesta je trnitá a je to hodně o mindsetu i těch lidí ve firmách. Jo? Že když někdo 20 let dělal účetnictví, tak se může stát skvělým obchodníkem nebo marketérem nebo vývojářem, když do toho prostě investuje, jo. A dokonce ty hranice se nám jako dost stírají, jo, protože když si představíte, já nevím, finančáky v bance, tak půlka z nich jsou dneska datady, jo, prostě dělají z nástroji pro datovou analytiku jako velmi intenzivně. A tam je jenom kruček k tomu, aby mohli dělat úplně jiný profese nebo pozice. A stejně na tu bariéru jako narážejí. A typicky, a což je úplně absurdní, oni na to narazí v té své firmě, jo? V té firmě, kde jsou, tak jim nedají šanci vlastně vyrůst někam dál, třeba na mnohem hodnotnější pozici, jo? A pak jediný způsob je jít jinam, když se chtějí posunout, jo? Když chtějí mít nějakou perspektivu zajímavého uplatnění. No, a teď, proč jsme to řešili už takhle dávno, jo? A s horníkama, no? Protože hornictví je zrovna jedna z těch jako prací, která tady prostě nebude absolutně zapotřebí, jsou zapotřebí jiný pozice. Ale ta pointa byla ukázat na to, že za A to jde a za B budeme to fakt potřebovat, jo. Prakticky každýho z vás tady se bude týkat to, že vystřídáte několik, ne zaměstnavatelů, ale různých prací a budete se posouvat v tom, co a jak děláte a některý třeba budete mít jako i fakt jako, že 10-15 let něco a pak přijde druhá kariéra, jako že bude úplně jiná typově, jo, že se fakt budete muset jako skokově posunout do něčeho jiného. Takže vy se celý život budete učit, my se taky celý život učíme, jo, nikdo nevystačí s tím, co už dělal, ale musíme se připravit na to, že jednou za čas se budeme muset v té práci jako docela výrazně posunout, protože ty potřeby na trhu se mění dost rychle. No,
A to je podstatný, tak lidi na to jako začínají připravený být docela dost, protože prostě zažívají tu znouzecnost, ono bez toho vlastně se jako dneska už zaměstnat dobře nejde, nebo si dobrou práci dlouhodobě udržet. Ale pořád tam máme tu bariéru ve firmách, který jako čekají na to, že jim přijdou hotoví, perfektně připravený lidi z praxí, přestože na trhu jako došli a nepřicházejí. Takže tady to potřebujeme jako malinko posunout, aby ty firmy byly vlastně pružnější v tom, jak pracují s rozvojem, jak pracují se zaměstnáváním a tak dál. Tak, pardon za exkurs, ale ten příklad je podle mě důležitý, protože my to budeme zažívat jako všichni. Jo, já taky nespoléhám na to, že to, co dneska dělám, budu dělat jako další 20 let do důchodu, který nepřijde. Jo, nebude. Takže budu dělat pravděpodobně něco ještě jiného. Tak, kolik máme času? Takže ještě půl hoďky, jo? Dobře, tak já to vezmu rychleji. Tak, pořád ještě data s firem. Do čeho firmy vlastně kvůli covidu a kvůli válce více investují? My jsme to dělali vlastně, teď to je pátá vlna výzkumu. Ty hlavní věci se vlastně jako dost opakují. Tady i v té nejnovější vlně na prvním místě polovina firm říká digitalizace, jo? Online spolupráce, nástroje, procesy, prodávat online, jo. Digitalizace je prostě téma číslo jedna. Nespůsobil to covid, covid to jenom zrychlil, jednoznačně, jo. Prostě to výrazně urychlil. Pak tady je docela velký podíl firm, 40%, který tam má ty softové věci, otevřenější komunikace, lepší firemní kultura, lepší leadership management, jo. Zase je to jako změna, kterou hodně urychlil covid. Obecně takový to jako otevřenější prostředí, ve kterým se více věří lidem, protože i hold nemáte pod kontrolou, jo. My jsme vlastně až do roku 2019 žili ve 20. století prakticky s takovým tím manažerským modelem, jako ho nazývám jako dohlížet a trestat. Jako když ty lidi vidíte, že někde sedí, tak máte pocit, že pracujou, že jo. Ono to už ani tehdy nebyla pravda, ale pořád to přesvědčení jako přetrvávalo. A ten covid přinesl fakt jako narušení i ve spoustě firm, které absolutně nebyly třeba nastavené na práci na dálku, tak prostě nebylo zbytí, jo. Výrobní firmy musely nechat účetní a obchodníky pracovat z domova. A světe, div se, nezhroutili se, fungovali, dokonce někteří manažeři byli hodně překvapení tím, jak to funguje dobře, jo. Neznamená to, že by všechny firmy i po lockdownech byly ochotní práci z domova umožňovat, to ne, ale hodně se rozšířila a dokonce i do firm, které to předtím absolutně nechtěli. A krásně se ukázalo, že ty firmy, které mají otevřenější kulturu a více věří lidem, tak si v tom jako poradí snáze. Protože mají ty lidi jako zvyklejší přebírat zodpovědnost a dělat třeba samostatné rozhodnutí, i když nemají dost informací a tak dál. No, pak je tady samozřejmě využívání online nástrojů, online vzdělávání, online spolupráce, práce na dálku, ještě častější, i když ona už se stabilizovala na docela vysokých počtech. No a jediná nová věc, co teď vyšla v té vlně, tak výrazně více firm řeší nějaký finanční rezervy, jo, což může malinko podvazovat investice. Řádově čtvrtina firm prostě řeší, jakože, a je to takový paradox. Loňský rok byl pro fakt většinu firm rekordní, potom oživení po covidovým, po zotkách po covidovým, ale v dobách rekordních výsledků vlastně firmy už plánovaly, jak budou letos šetřit, jo, takže to mohla být pro spoustu lidí jako frustrace, jo. Typicky třeba na mzdách nebo na některých jako jiných věcech. Tak. Když se ptáme, kde firmy budou šetřit, tak primárně na vstupech. Já tady tyhle slajdy přeskočím, nebudu úplně dopodrobna probírat. Tam jediná pointa je, někde šetřit musí, často teda řeší energie, úspory na zařízeních a tak, kanceláře, vozový park a atd., ale nechtějí šetřit na lidech, jo. Alespoň doteď nechtěli tolik šetřit na lidech, když teda pominu lidi, kteří jako jsou mimo kmenové zaměstnance, tam nějaký úspory už proběhly. Za mě je strašně důležitý, ona to byla taková jako silná covidová lekce, že ty firmy, které na začátku covidu rychle propouštěly nebo rychle snižovaly mzdy některý, nebo dávali lidi na překážky, vyšoupli je z té firmy, tak pak měli obrovský problém už za půl roku, za rok vlastně dobírat lidi, nabírat, zajišťovat znova výrobu, provoz, jo. A tahle ta covidová lekce tady zůstává, jo. Rychle propouštět se nevyplácí, když věříme tomu, že tu situaci zvládnem, a tomu drtivá většina firm jako pořád věří, jo. Takže proto vlastně nechtějí šetřit primárně na lidech a ty úspory hledají jinde. Tak, firmy dále nabírají, to už tady zaznělo, pardon. Možná něco k té struktuře, jo. Třetivá většina firm pořád preferuje plný úvazky, jo, takže i třeba pro vás potom prakticky, až si budete hledat nějakou první práci nebo nějakou stáž, tak ve chvíli, kdy potřebujete třeba skloubit studium a práci a potřebujete částečný úvazek a není to jenom dohoda,
Ale když to jsou ty dohody, tak vy jste vlastně limitovaný řádově třeba na 5% ze všech obsazovaných míst, jo. Práce na částečný úvazek je extrémně málo, jo. 95% zaměstnanců tady pracuje na plný úvazky. Je to prostě takový jako až extrém. V Evropě, v západních zemích ten podíl je výrazně vyšší. V Německu třeba čtvrtina lidí pracuje na částečný úvazek, u nás jenom 5%, jo. Takže ta disproporce je obrovská. Jenom jako dávám ke zvážení, až si budete hledat jako první práci třeba při škole nebo po škole, nějakou stabilní, tak když to říznete tím, že chcete nutně částečný úvazek, tak si jako 95% příležitostí škrtnete, jo, zůstane vám jich velmi málo. Takže možná koukejte i po těch, kteří jsou na plný úvazek a pak nějak vyjednávejte o těch podmínkách, nebo třeba řešte výrazně větší flexibilitu, jo, firmy tomu jsou fakt hodně otevřený, práce na dálku, pružný začátek, konec pracovní doby a takové věci. To se děje jako v desítkách procent případů. Jo. Řádově 33 nebo 36% lidí má vlastně práci relativně pružnou v čase. Jo. 30% lidí může běžně pracovat z domova relativně často. Jo. U 2/5 z nich to ani není jako omezený. Jo. Takže fakt je to jako hodně pružný, akorát je to na ten full time. Jo. Full time s velkou flexibilitou. I na tyhle pozice se dívejte, protože jinak budete mít hodně omezený výběr. Tak, říkal jsem něco, jo, růst mest, 2/3 firem plánují růst mest. Co je zajímavé, tak letos teda to tempo růstu mest zrychluje. Jo, viděli jste, že za třetí čtvrtletí to bylo o 6%, teď většina firem plánuje růst mest o 6 až 10%, jo. A fakt to asi letos bude kopírovat, ono je to vlastně tažený inflací a tím tlakem ze strany lidí, jo. Tak, a zaměstnávání lidí z Ukrajiny. Já jsem tady už o tom malinko mluvil, 100 000 lidí se nám podařilo zaměstnat, což je super. Blbý je, nebo respektive takhle, super je, že zkušenost je vesměs pozitivní ve firmách, blbý je, že přetrvávají některé bariéry, které vlastně zabraňují tomu, aby ty firmy byly schopny dostávat na ty náročnější pozice. Jazyková bariéra, uznání kvalifikace a něco takového neúplně intuitivního, spousta firm není schopná ty lidi dostávat na ty jako náročnější pozice, stabilnější, protože si vlastně nejsou jistý tím, jak dlouho tady ti lidi budou chtít zůstat. Jo? Jako svým způsobem se jim to jako nevyplatí, když neví, jestli to bude třeba na 3 měsíce nebo na půl roku, jo? Nebo na rok a co bude pak. Že? Takže proto do toho zatím tolik neinvestují. A tady ta bariéra jako setrvání i nejistoty je docela veliká. A když máme ty zkušenosti třeba z 90. let, s válkou v Jugoslávii a z toho, jak nám tady potom část uprchlíků zůstávala dlouhodobě, tak ono opravdu ten horizont, kdy se lidi začínají usazovat nějak dlouhodobě a začínají tedy zapouštět kořeny, je na úrovni jako 2 až 4 let. Jo. Do 2 let opravdu nejsou usazený a nepočítají třeba s tím většina, že by tady měli zůstávat nějak dlouhodobě. Ale potom se to začíná lámat. A zatím teda z odhadu, který máme z různých studií, tak vyplývá, že řádově 40 až 60% těch lidí, kteří k nám přišli, by tady dlouhodobě mohlo zůstávat, jo, včetně dětí, hlavně teda ty rodiny s malýma dětma, jo, protože podmínky pro návrat velmi pravděpodobně ještě dlouho nebudou moc dobrý na Ukrajině, i kdyby ta válka skončila teď, jo, tak prostě do několika let to tam ještě bude hodně špatný, hlavně na východě. Tak. No a poslední asi z těch dat z firem, a to je docela zajímavý, po čem vlastně firmy volaly, co by jim jako hrozně pomohlo zvládat tuhle situaci. A za mě teda krom toho, že tady chtějí nějak řešit Kurzarbeit, jo, což je to ty proplácení nákladů nebo případně nějaký potíží firem pomoct s tím zvládáním situace, tak první dvě opatření, které vlastně firmy řeší, snížení zdanění nízkopříjmových lidí a něco kolem dohod. Jednak zvýšení limitů, my jsme tam ještě řešili nějaký jako evidence dohod, jo, aby vlastně bylo trošičku přehled o tom, kdo je závislý vlastně jenom na práci, na dohody, kdo nemá třeba žádný hlavní příjem. Ale za mě hrozně pozitivní je, že i firmy, zaměstnavatelé volají potom, aby se trošičku jako změnilo zdanění práce, aby bylo prostě progresivnější, jo. Protože se zrušením superhrubé mzdy došlo ke snížení daňové progrese, bohatším zůstalo víc, těm vysokopříjmovým, nízkopříjmoví na tom moc nevydělali, ale způsobili jsme si obrovský zásek jako ve státním rozpočtu. Jo. A obecně teda ještě řešíme na MPSV to, že zdanění práce je dost vysoký na evropské poměry, poměrově, jo, a třeba zdanění majetku a investice relativně nízký, jo, typicky třeba firemní majetky, jo. Tady spousta třeba podnikatelů ze zahraničí vlastní nemovitosti v České republice, protože prostě majetkové daně jsou 0,0 nic, jo.
Takže to potom způsobuje problémy třeba i v dostupnosti bydlení, v cenách nemovitostí a podobně. Jo? Takže tahle disproporce je potřeba řešit, no ale za mě vlastně to opatření je, aby firmy měly trošičku jako v lepší situaci ty nízkopříjmoví lidi, tak to vlastně nevyřeší jenom růst mest, na který už část těch firm prostě nemá v tomhle tempu kvůli vysoké inflaci, ale musí to jako řešit i zdanění, jo? Aby těm lidem vlastně zůstávalo více peněz. Takže to je veliký téma, který teď zrovna teda je otevřený. Tak, abych si dal pauzu, nejradši. Tak, máte tady doteď nějaké otázky, prosím, protože já pořád mluvím a vy jste úplně unavený. A nebo mluvíte, ale mezi sebou, ne se mnou. O tom? Vám nevěřit. Tak, otázka. Patří pod televize i ten program nástroj týmy, jo? No, Teamio je vlastně platforma, ze který se vystavují ty inzeráty na ty pracovní portály a spravuje se tam nábor. Takže jo, je to vlastně na pozadí pro firmy správa náboru. Tak, ano. Když jste v tom teda, tak jak často byste právě doporučil od těch hlavních pracovních poměrů měnit toho zaměstnavatele, protože prostě noví pracovníci jsou často placení a i víc než ti, co tam dělají 10 let, mají nástupku vyšší. Hele, tohle je výborný point, protože my to krásně vidíme při fluktuaci. Jo. Ti, co mění práci, a neříkám jako extrémně často, ale třeba jednou za 2-3 roky, tak si mzdově polepšují výrazně rychleji než ti, kteří zůstávají. Jo. On je takový fenomén jako trestu za loajalitu. Vy máte loajální zaměstnance, kteří zůstávají, čím déle u vás jsou, třeba 5 až 10 let, tak tím méně vlastně třeba si stěžují na to, že jim něco vadí, nebo neřeknou, když se jim dlouho nezvedá mzda a tak dál. Nejdou do toho vyjednávání. A trestem za tuhle tu loajalitu a to, že jsou sticha, je, že vlastně mají horší podmínky, dokonce i než ti nováčci třeba z nižší praxi a tak dále. Jo. Takže jednoznačně měnit práci se vyplácí, chce to nepřepárit, jo. Prostě 2-3 změny práce za rok je prostě problém, když to trvá nějakou dobu. Ale třeba jednou za 2-3 roky minimálně otevřít to vyjednávání se zaměstnavatelem. Kor, když třeba vám nezvyšuje mzdu, nebo se vám nemáte možnost se posunout na zajímavější pozici, tak je rozhodně na místě. Jo. Jediný způsob, jak se vám budou zlepšovat podmínky, je, když jako do toho vyjednávání půjdete. Neříkám, že máte hned vyhrožovat výpovědi, ale když si jako řeknete, že vám něco vadí, nebo že vám něco nevyhovuje, nebo že chcete něco jinak. Jo. Protože jinak se to samo jako neděje. Obecně čím větší organizace, tím větší tendence k tomu jako zůstávat v nějaký rutině a nehýbat těma věcma moc, když se nikdo jako nevozve, jo. Takže tam opravdu třeba možnost nějakého růstu jenom tak jako samo od sebe se prostě neděje, jo. Takže 2-3 roky je podle mě jako zdravá míra, kdy to prostě otevřete. Tak, ještě něco? Nějaké otázky, než se vrhnu do toho posledního průzkumu, což jsou zaměstnanci, spokojenost, motivace a všechno, co s tím souvisí. Neumím si představit, že za ním jdu a říkám, já bych potřeba trošku změnit ty podmínky. A tak jestli myslíte, že existují nějaké rady na to, jak teda přistoupit k té změně? Ale záleží na tom, jakou potřebu máte. Jo? Když je to jenom o penězích, tak se dá argumentovat tím, že třeba děláte svoji práci líp, že jste se za poslední dobu něco nového naučila, že jste jako třeba zvedla závěr té práce, že máte více jako věcí, které děláte, jo? A zároveň vám nějakou dobu tam jako nerostla. I to se jako dá, ale většinou to řešíte jako nějaký blok, že to není jenom jako o penězích, ale že to je i o tom, jako co děláte a kam se v té firmě ještě můžete posunout. Jo? A tam fakt platí, že když to neřešíte vůbec s tím manažerem, tak on sám vám prostě jako neřekne. Jo? Málo která firma má fakt jako vážně míněný a propracovaný systém nějakého rozvoje těch lidí s tím, že je chce někam aktivně posouvat. Jo? Většinou vás naberou na nějakou pozici a pak 2 roky děláte to též a někdy dokonce i za úplně stejných podmínek. Jo? Protože si to prostě nechtějí komplikovat. Cesta nejmenšího odporu, jo. Takže to chce jako vlastně za A, musíte vědět, co chcete, musíte trošičku vědět třeba, jaká je vaše vyjednávací pozice, takže třeba, když se bavíme o penězích, tak je dobrý si zmapovat, co byste jiného za jakých podmínek mohli dělat, jaký třeba teď nástupní mzdy jsou. A to se teda hodně týká těch lidí, co dlouho zůstávají, jo. Když někdo je ve firmě 10 let a poslední 3 roky mu nevzrostla mzda, tak je úplně na místě udělat si rešerši. Stejná práce, kolik by mi teď dali jinde, jo? Kam bych mohl nastoupit, za kolik.
potažmo, kam ještě se můžu posunout a co by to znamenalo jako jít do podmínek. No a tady s tímhletím vědomím potom jít do toho vyjednávání, jo? Protože fakt někdy jsou lidi třeba 20% pod trhem nebo 30%. Jo? A ne, že těch 30% nedostanou, ale třeba dostanou o 10-15% navíc, jo? Protože ty dlouho předtím neřekli. No. Jo. A nebo hold, poslední možnost, ale legitimní a naprosto platná, když na to zaměstnavatel neslyší a má pocit, že si vás může dovolit ztratit, tak je naprosto legitimní změnit práci, jo? A jít jinam, kde si vás jako budou cenit s tím, co umíte, a dají vám víc třeba. Jo? Na zajímavější práci, lepší pozici, třeba s lepší perspektivou, v lepším prostředí, cokoliv potřebujete. Jo? Když firma není ochotná nechávat lidi pracovat na dálku a vy to potřebujete, jakože mezi mladšíma je to bytostně jako přítomný, prostě je to normální způsob spolupráce, a tahle firma to neumí, no tak jdete tam, kde to umí, jo? Jo? Když vám to nechtějí dovolit, jdete tam, kde to umí. A těch firm je dost. Tak, tak. Dobrý, já se koukám, jestli nejste úplně zdrchaný. Dobře, ještě ne. Zajímá, jak se vám tady do těch firm promítá nějaký trend v těch ekonomech. Jo. U nás moc ne. U nás tolik ne, ale malinko to souvisí s těma samozaměstnanýma, jo, a spíš to teda vidíme v přivýdělcích, jo, že u nás opravdu lidi mají nějaký hlavní příjmy, ale část lidí, řádově čtvrtina má nějaký přivýdělky nárazový a teď další pětina je potřebuje, jsou to teda typicky ty lidi s nižšími příjmy a tam fakt svítí jako rozvážky, taxi, jo, tyhle ty prostě jako nárazový práce přes aplikace, ale pořád to není tak velký fenomén jako ve státech. Tam vlastně na tom jde mnohem více lidí. Třeba třetina. Jo? U nás se to týká jako 10% zaměstnanců, který jako mají spíše přivýdělky, než by na tom byli jenom závislí. Jo? Není to tak velký. Jako obecně platí, že vlastně ten evropský a český trh jsou oproti státům jako hodně usedlí. Jo? I ty změny probíhají pomalejc. Když přijde otřes, tak si držíme dlouho zaměstnance. To je takový ten německý model, jo. Proto se řeší Kurzarbeit, jo. Nevím, jsou výpadky dodávek plynu a my chceme půl roku udržet zaměstnance, než začneme teda propouštět. Ve státech se propouští hned, jo. Prostě přišel covid a miliony lidí ztratili práci během prvního měsíce a byli jako na dávkách. A potom, když to odeznělo po lockdownech, tak miliony lidí nacházeli práci. U nás jsme ty zaměstnance jako vesměs udrželi a jenom malá část vlastně musela tu práci jako průběžně změnit, jo. Je to takový jako pomalejší, jo? Spíš jako dáme na ty sociální jistoty víc než ve státek, tam je to prostě otevřenější. No. A ono to jako má svá pro a proti. Jo? Riziko je, že vlastně ten náš trh jako trochu zatuchne. Jo? Že vlastně třeba teď, když se bavíme o udržení výroby při nedostatku komponent a zdražování energií, tak to fakt může znamenat, že to budeme 2 roky dotovat a stejně to neudržíme. A mezi tím nám ujede někde vlak. Jo? Možná někdy je fajn jako ty lidi nechat jako odejít a naskočit do těch profesí, které jsou perspektivní a třeba udržitelné. Což třeba energeticky náročná výroba, kors automotiv asi dlouhodobě úplně není. No. A myslíte si, že to je trend, který se bude zvětšovat i tady, anebo prostě jsme kulturně jako jiný? Ale myslím si, že tady vždycky bude větší důraz na jistotu, jo, v Evropě, prostě jsme na to nastavení, jsme mnohem více jako sociální stát v uvozovkách nebo soustátní, jo, takže tady prostě ten důraz na to jako stabilnější zaměstnávání je, ale myslím si, že už se jako změnilo fakt jako to obzduší a ten trend, že už jako nechtějí státy dotovat udržení zaměstnanosti v těch neperspektivních odvětvích, jo, to už je pase. To se dělo na začátku covidu, plošně všem. Teď potom vybublají takový ty průsery jako typu vypláceli se dotace na Kurzarbeit na zaměstnance pro kasína, jo, při lockdownech, což je úplně absurdní. Prostě kasína společensky škodlivá, dostávali dotace a udrželi zaměstnance, jo, to si nedává smysl, jo. Ty se měli nechat umřít, jo, vykrvácet, jo. Ale teď už opravdu to nastavení je spíš jako nedotovat to na sílu, nechat ty lidi jako spíše změnit zaměření a jít do těch jako profesí, které jsou prostě perspektivnější. Což u nás, pro nás to fakt znamená zdravotnictví, sociální péče, digitální pozice, jo, hlavně digitální pozice. Jsme fakt šikovní na tohle. Tak tak. Dobrý, tak máme ještě asi 15 minut. Tak já zkusím v rychlosti alespoň to hlavní tady z tohohle výzkumu. Klasický kvantitativní výzkum mezi zaměstnanci, je to namapovaný na českou zaměstnanou populaci, takže tam je poměrný zastoupení třeba modrých límečků a podobně.
Tady je taková základní segmentace Čechů v práci podle spokojenosti motivace. Jo, vidíte, že 40% lidí je spokojený, motivovaný, řádově třetina je těžce frustrovaná. Tady tyhle ty jsou zajímavý, jsou motivovaný, ale něco je pálí. Jo. Ty je dobrý jako ve firmách řešit, protože tam většinou, když se to podaří vyřešit, tak jsou jako hodně tahouní, když ne, tak buď odcházejí, nebo jsou těžce frustrovaný. A tady prosím pěkně první catch. I tihle ti lidi mění práci, i ti spokojení, motivovaní fakt jako mění práci, protože dostanou výrazně zajímavější nabídku, dost často si můžou vybírat. A ne všichni frustrovaní jsou schopni z té firmy odejít. Jo? Opravdu řádově půlka z nich ani nehledá, ani nikdy nehledala, protože primárně nevěří tomu, že mají nějaké příležitosti, které by byly pro ně, že můžou někam jít, že to tam bude lepší. Jo? Čím ve slabším postavení lidi jsou, tím víc jako je podrytá ta důvěra v to, že to dokážou změnit. Jo? Takže opravdu se nám stává, typicky třeba mimo velká centra, mimo Prahu, Brno, v menších městech, prostě lidi zažívají šikanu, ponižující jednání, jsou v exekucích, neuživí se a přesto zůstávají frustrovaný v té firmě, kde ty podmínky jsou hrozný. Jo? To je politicky nekorektní. Jo? Proč má Babiš desítky tisíc zaměstnanců za minimální mzdy v Drubežárna? Protože nemají kam jít, jo. A jemu to extrémně vyhovuje, že se nemají dobře, jo. Protože ho ještě navíc volají. Hrozný. Tak. Spokojenost motivace má docela výrazný dopad na výkonnost práce, jo. Míra prezenteismu. Prezenteismus je vlastně míra času, který lidi nejsou schopni se dobře věnovat tomu, čemu mají, jo. Podle vlastního hodnocení. Vidíte, že u těch spokojených je to kolem 17%. Tuhle tu studii jsme dělali s Národním ústavem duševního zdraví. Je to jenom jeden highlight za všechny. U těch těžce frustrovaných je to ke 40% a třeba u těch lidí, což zažívají patologie, šikanu nebo exekuce, tak je to nad 50%. Jo? Jinými slovy, je obrovský rozdíl, jestli máte prostoje na úrovni 15-20% anebo 50%. Jo? Opravdu to jako ty firmy může zatěžovat. A pak tam jsou takové ty neměřitelné věci typu špatný rozhodnutí, odkládání rozhodnutí, špatná atmosféra ve firmě, blbý vztahy s nadřízeným, jo? To už se jako měří těžko. Ale už jenom ta míra prezenteismu se vlastně brutálně liší podle toho, jak ty lidi v té práci jako jsou ukotvený, spokojený, motivovaný. Druhá věc, a ta je měřitelná velmi, u lidí, co zažívají v práci nějaké patologie nebo jsou jako ve špatném postavení obecně v životě, tak je výrazně větší míra nemocnosti. Jo? Prostě lidi v exekucích, lidi, kteří zažívají šikanu a podobně, tak jsou výrazně častěji jako v té práci nepřítomný, absentují. Jo? A to už na ty firmy má jako vyloženě provozní dopad. Tady jsou nějaké věci, já to teď beru fakt jenom z rychlíku, jo. Co lidi jako vlastně často deklarují, že je důležitý, tak vidíte, že na prvním místě jsou vztahy a pracovní podmínky, jo, prostředí vztahy, šéf, přímý nadřízený, organizace práce. Tam prosím pěkně spadá i flexibilita, možnost práce z domova a do organizace práce spadají i příjmy. Jo, jakože za kolik dělám a jestli mi to připadá spravedlivý. A prosím pěkně, není to tady tažený jenom těma příjmama, není to jenom o tom, jestli vydělávám dost, ale ten pocit spravedlnosti nebo nějakého slušného přístupu, nějakého jako nějaký důvěry, důvěra je tady jako hodně důležitá, tak ten tím hodně hýbe, jo, že třeba u lidí, kteří nemůžou pracovat z domova, protože to neumožňuje povaha práce, není tak velká frustrace. Ale, což jsme viděli krásně za covidu, když třeba lidi v administrativě nebo účetní nebo obchodníci ve výrobních firmách pracovali v lockdownech z domova, protože nebylo zbytí a ta firma jim to musela umožnit, a potom za 2 roky už to možný nebylo, protože jim zase manažer nebo šéf nevěří, tak tam ta frustrace je obrovská. Jo? Povaha práce to umožňuje, přesto mi firma nevěří, přesto jsem tady 2 roky dokazoval, že to dělat jde a dělal jsem to dobře. Jo? A ještě mi to pomohlo udržet si práci třeba při péči o děti. Jo? Tak najednou ta frustrace u těch lidí, kteří vlastně se dostávají do toho postavení, jakože se jim nevěří, je veliká. No, a co je tady důležitý? Kromě těch zjevných věcí, které vlastně lidi řeší jako prvořadý, tady jsou potom ty rozvojové, typu náplň práce, možnosti rozvoje, vztah zaměstnavateli, a to je hezky vidět na dalším slajdu, ty nám hodně svítí jako vlastně ty oblasti, který souvisejí se změnama práce, jako silně korelují s těma lidma, který tu práci mění a je tam veliký prostor pro zlepšení. Nejsou tak často uváděny jako zásadní, ale velmi často souvisí s tím, proč lidi práci mění. Jo? Organizace práce, odměňování, nějaký osobní rozvoj, perspektiva, zajímavý uplatnění do budoucna, to, že jako budu zapotřebí i za pár let, že mi neujede vlak, jo? Plus nějaké vlastní postavení ve firmě, motivace. Jo? To jsou ty věci, které vlastně lidi tak často neříkají,
ale reálně kvůli ním potom jako odcházejí, jo. Tak. Po práci z domova jsem mluvil, 30% zaměstnanců jí má. Mimochodem, v dobách lockdownu, v toho prvního to bylo 45% a na jaře 2021 to bylo 41%, jo? Což je takový vlastně teoretický maximum český. To jsou všechny ty pozice, kde by to teoreticky mělo. Když nebylo zbytí, tak to ty firmy prostě umožňovaly. Ale reálně dneska může pracovat z domova 30% lidí. Jinými slovy, zhruba u 10 až 12, 15% zaměstnanců to ty firmy skrouhly, protože hold pořád žijou v tom 20. století. Jo? Mimochodem zákoník práce pořád ještě máme nastavený spíš pro 19. století. Jo? A teď, když se bavíme, jako bohužel, a když se bavíme o různých změnách, třeba teď se řešila zdlouhavě, jakože úprava kolem práce z domova a třeba možnosti elektronického doručování, jo? Tak tam naběhli odboráři na tripartitu a začali jako silně protestovat, že jako elektronický doručování a tady tohle jako nikdy nedovolej, protože to prostě není jako normální a přirozený, že jo. Já jsem si z toho dělal srandu, že možná budeme chtít ještě jako poštovní holuby zpátky, že jo. Ale obecně vždycky, když jako zazní, že odborům se něco nelíbí, tak většinou se jim nelíbí jako 21. století, jo. Jakože ten současný svět, ve kterým žijem, protože jinak to vlastně už jako pro všechny funguje, že jo. Ona i vlastně práce z domova a všechny věci, co s ní souvisejí a jiný prostě postupy pracovní a tak dál, neformálně, oni nepotřebují být regulovaný jako ze zákona, ale neformálně to v té praxi prostě funguje, protože nebylo zbytí. Jo, museli jsme se tomu jako přizpůsobit. Tak, tohle přeskočím. Já jsem mluvil o té fluktuaci. Rádově 14% lidí změní za rok práci. Blbý je, a to opravdu platí, že je nepřímá úměra věku, jo? Čím mladší, tím častěji. A není to jenom o tom, že by to ti mladší častěji zkoušeli, což zkouší častěji, protože častěji uspějou, takže tam je pozitivní zkušenost. Ale blbý je, že v té skupině na 45, na 55 let, jako se to vlastně začíná extrémně blížit jako nule, jo? Typicky lidi na 55 a 50 let, i když posílají CVčka, tak se třeba nedočkávají ani odpovědi na to, že by někdo zval na pohovor. Jo? Takže ta zkušenost tady je jako velmi špatná v této skupině. Tady jako jsou. A potom klesá i ta aktivita. Jo? A pak ty firmy říkají, oni jsou jako ti lidi nepružní, už se moc nechtějí posouvat. No, bude by chtěli, když ta zkušenost jako je fakt špatná, s tím, že to pro ně je obrovské ohrožení a riziko. Jo? Takže tady já vidím jako velikou disproporci, protože my máme vlastně podstatnou část zaměstnanců v tom středním a vyšším věku. Jo? Já myslím, že nám dochází čas, že už vás tady asi dlouho neudržím, ale jenom pro vaši představu nechám tady svítit ty důvody změn práce. Já už jsem o tom jako hodně mluvil, takže tady to máte jenom zvizualizovaný. Pro vaši představu, dneska třetina ze všech českých zaměstnanců je ve věku 40 až 49 let. Třetina, jo? A dalších skoro 30% je nad 50 let. To znamená, jako prakticky dvě třetiny lidí jsou nad 40, už teď a dále rychle stárnem. Jo? Lidí ze škol mladších přichází hodně málo. Ono tady zaznívalo, když jsme se bavili o tom, kde ještě ty lidi brát, krom teda třetích zemí, nebo těch jako rezerv, který máme na tom trhu dostupný třeba v ekonomické neaktivitě, tak tady zazníval takový ten nápad, nabírat na školách, dostat ty lidi do firem, držet si je. Jako to je super. Ale jenom si představte, že vlastně vás ve vašem věku je náročník třeba 80-85 tisíc. Jo? Jako toto je vaše populační prostě síla. 85 tisíc max. Lidí v mém věku 43 je 180 tisíc. Jo? A tyhle ty střední ročníky fakt jsou jako řádově 150 až 180 tisíc jako na každý ročník. A teď to vlastně nahrazují ročníky, které jsou 80 tisícový nebo 90 tisícový. Takže ten nepoměr je obrovský a to těžiště zaměstnanosti se prostě posouvá nahoru. Jo? Takže ty firmy, co sázejí na mladý, tak jako sice nabírají, ale ten proud je prostě malinký. Je to prostě malinký potůček, zatímco ta hlavní řeka jim trošičku uniká. Tak a když jsem mluvil o těch důvodech, tak já jsem říkal lepší práce, lepší podmínky, peníze samozřejmě, možná flexibilita, ale co tady ještě teda svítí hodně, u těch frustrovaných, prvořadým důvodem jsou vztahy, přístup, jo. Protože tam máme desítky procent lidí, kteří jsou fakt jako v tom, jak se k ním v těch firmách chovají, těžce vlastně frustrovaný. Ono je to hezky vidět tady, když se díváme na to, co ty lidi vlastně v práci nejvíce pálí. Tady je vlastně, jak často něco zažívají negativního. Vidíte třeba jednání jako s méně ceným, zažívá čtvrtina zaměstnanců a 40% z nich to jako velmi pálí, jo.
Šikana ze strany nadřízeného, 14% zaměstnanců, nadpoloviční většinu to hodně pálí. Tady prosím pěkně, já jsem něco proved, tady prosím pěkně jsou jenom ti, kteří daný pocit zažívají opakovaně. Není to prostě jednou jsem zažil blbou situaci, je to jakože opakovaně za poslední půl rok, jo. Takže ty podíly lidí, kteří zažívají nějaké jako nepříjemné věci, jsou vysoký. To, co ty lidi tolik nepálí, tak je třeba jako nějaká rutina v čase, jo? Nebo třeba více práce, protože na to jsou všichni víceméně zvyklí, že práce je pořád víc a víc a nemáme kde brát, takže to dělá stejný počet lidí. Jo? To není tak naléhavý, ale typicky ty věci, které souvisejí s přístupem, nebo třeba se spravedlivostí odměňování, když vám třeba seberou prémie a vám to připadá jako neprávem, tak se do té zkušenosti propisují hodně negativně. Jo? A potom můžou vést až k tomu pocitu ponižujícího jednání a tak dále, a potom to vede jako k odchodům. Tak, já myslím, že budeme pomaličku končit. Já tady mám ještě pár slajdů, určitě k Ukrajině, určitě k přivýdělkům. Možná ukážu jedinou věc, motivace ke změnám práce a tak dál, benefity můžeme přeskočit. Já jsem tady mluvil o těch příjmech, jo? Tak jenom ať to vidíte, jo. 52% lidí vychází vlastně s obtížemi se svým příjmem, z toho 19% jako s velmi jako velkými obtížemi. A to jsou data z podzimu. Na jaře to bylo 15%, kteří měli velký potíže. Takže jenom od jara do podzimu kvůli inflaci a rostoucím nákladům se vlastně do potíží dostalo dalších 5% ze všech zaměstnanců. Jo? A to jsou lidi, kteří vlastně jako legálně jsou zaměstnaní, vydělávají. Nehledě na ty, kteří třeba z toho trhu jsou úplně vytlačený, jo? Nebo třeba mají nějaký příjmy na černo a podobně, jo? Ty jsou v šedé ekonomice. Takže tady jako je vidět, že nám ten tlak na ty zaměstnance docela jako rychle roste a ty firmy to samozřejmě musí řešit, protože jinak výhledově budou se potýkat jako s větší fluktuací, s nějakou větší tenzí, nebo třeba se sníženou výkonností, nebo třeba s tím, že holt tím ti lidi budou dotlačeni ke změnám práce, přestože jako normálně by tu práci měnit nechtěli, ale okolnosti je donutí, jo? Protože neuživit se dobře a třeba spadat postupně do dluhu je prostě problém. Jo? Takže tady tohle je fakt naléhavý. Ono se to pak propisuje i do toho, do těch přivýdělků a tak dál. A poslední věc, kterou chci ukázat, tak je v těch postojích ke změnám práce. Tady tohle. Napřed ten první slide. Jo? Já jsem mluvil o tom, že pro spoustu lidí jako změna práce je spíše zmouzecnost. Jakože sázejí na tu jistotu a když není zbytí, tak teda měním. Řádově 20% lidí fakt ani jako nechce měnit práci, když se zdá, že musí. A jenom čtvrtina plus minus je jako nastavená na to, že sami aktivně hledají a chtějí se někam posunout a chtějí dělat něco ještě zajímavějšího a lepšího. Jo? Tady v těchto skupinách lidí, data o vzdělávání vůbec nestihneme, ale to nevadí. Tady v těchto skupinách lidí jsou ti, kteří třeba sami investují do nějaké rekvalifikace nebo doplnění kvalifikace nebo do dalšího vzdělávání, dají do toho vlastní peníze a čas, jo. A pak chtějí najít jako zajímavou příležitost. Čtvrtina lidí je fakt sama aktivní. U poloviny zaměstnanců je to opravdu jako spíš dohánění ujíždějícího vlaku, jo, znouzecnost. Prostě když není zbytí, tak se i průměrný offline marketér naučí Google Analytics, jo, vlastně nebo nějaký nový nástroje. Protože prostě jinak tu práci nemůže dělat a je ohrožený tím, že nebude mít do čeho píchnout. No a pak 20% lidí pak jako nechce měnit, nechce se posouvat. Jsou to takzvaní praktici, učí se spíše rukama tím, co dělají, jo, a je to spíše jako fakt vynucený okolnostma. No ale co je za mě důležitý, tak když to tady je potom více do detailů, tak pořád vidíte, že nadpoloviční většina, dvě třetiny sázejí jako na ty současný zaměstnavatele, na tu jistotu, nechtějí teda se hrnout do toho rizika změny. Ale ve chvíli, kdy se bavíme vlastně o nějaký dlouhodobější perspektivě, tak více lidí je ochotno jako jít mimo svý původní zaměření, pokud to bude znamenat lepší uplatnění. Jo, tady to je fakt jako velmi otevřený na straně lidí, než těch, kteří sází na to, co už umí a co dělali. Jo, je to sice vyvážený, třetina sází na to, co umí a nechce měnit, skoro 40% je teda otevřená nějakému velkému kariérnímu posunu. Ale za mě je to jako zase covidová zkušenost a velmi dobrá zpráva do budoucna, že ta otevřenost je tam z pohledu lidí veliká, jo. A teď je to jenom o tom, jestli to ty firmy budou schopný vlastně nějak ve svém fungování využít, jo. Jestli těm lidem vlastně dají šanci buď se něco naučit, anebo naskočit do té nové první práce. Jo, vemte si prostě absolventa v 45, v 50, v novém oboru, jo, aby dostal vlastně šanci začít tu práci dělat. Protože když ji nedostane a nebudou ji dostávat jeho vrstevníci, tak dvě třetiny lidí, kteří můžou ztrácet práci v tom, co už dělali, tak vlastně budou na ocet. Jo?
A jenom ti mladší, kteří třeba přicházejí ze školy připravený v těch profesích, které jsou dneska žádaný, tak budou zaměstnatelní. Jo? Takže my tady máme jako tak veliký prostor jako pracovat s těma, co si třeba posouvají v tom zaměření, ale na straně firmy proto jako hodně změnit přístup zapotřebí. Uf, a tady skončím. Tak jo, protože nám vypršel čas. Takže děkuju za pozornost. Ještě pár dotazů. Já tady jenom proklikám pár slajdů, po který jsme přišli. Pošlu. Jo, celou prezentaci pošlu. Tak. Dejte se online, já tady nechám úplně na závěr svítit demografii. Jo? Modrá křivka je struktura populace 18 až 65 v roce 2019, červená křivka je v roce 2034. Podívejte se na tu disproporci mladých versus střední věk. Je to obří. Tady tohle je brutální propad jako lidí, co budou přicházet na trh. To jsou vaše ročníky. Pro vás je ale dobrá zpráva ta, že budete velmi žádaný a budete mít malou konkurenci. Tak. No, jako mění se takhle, zvažují se pak jako daňové změny a nějaký škrty, jo. Třeba valorizace důchodu a inflace není možná, není to udržitelný, jo. Dokonce nám to způsobilo v loni, na podzim zase, asi o 100 000 lidí, kteří žádali o předčasný důchody. To je se totálně vyplatilo. Ale průměrný věk v odborech je vyšší než průměrný věk zaměstnanců, ale tam jde spíš o to odpojení vedení odboru od potřeb zaměstnanců. Odbory fakt nehájí potřeby zaměstnanců, bohužel. Oni hájí svý vlastní potřeby, ty organizace. No. Tak jo. Prezentaci zašlem, data budou k dispozici, pročtěte si to v klidu a když budou dotazy, ptejte se klidně, jo. Případně ta data z výzkumu jsou k dispozici i pro diplomky, nějaké rešeršování k vašim tématům a tak dál, když bude třeba. Jo, díky moc.